OK, tak zdrsí, já jsem toto teda, tohle video je o upgradeu mýho počítače, ale co tady, jdeme to rozbalit. Intel Core i3-7100, dále teplovodivá pasta, faktura tu ne, dále tady máme ramky, 1,8 GB. A dále tady máme jedno krasavce základní desku. Ještě to rozhodnu ukážu. Jdeme to rozbalit. Celou základní desku. Jdeme rozbalit ramky. No, 8 GB RAM. Tak. A má to největší krásu. Procesor Intel Core i3, který je z začátku daný na 39 GHz, se nepletu. Teď by to někde měl být. Má to dvě jádra, 4 vlákna, 5 procesor. A tady je větrákus, větráček. To budu muset nějak rozplít. Se teď umít, protože ona už tam byla daná, ta teplovodivá pasta. Takže já jsem to úplně celý zasranej. Tak, dáme to sem a já se skočím umít. Chtěl bych vám říct, z čeho vlastně upgradím. Upgradím z Intel Core, teda, pardon, to bude tam teďka. S Pentium G2030. A má to myslím 2,9 GHz nebo 3 GHz, nějak tak. A upgradím z 16, ne, 8 GB RAM na dvo, jako 4 a 4. DDR3, takže to jsou 4, ten to bude lepší. Tohle teda upgradím základní desku, nevím. A teďka upgradím na základní desku, co tady někde bylo. A 110 MS2 od GB. A procesor Intel Core i3-7100, který je nataktovaný na 39 GHz. Super má Intel Core i3-8350, myslím, a ten má 4 GHz. Upgrade ještě na 1x8 ramky. Bude ještě daná za pár týdnů 1050, nebo GTX 1050, 2 GB. Děkuji, že jste sledovali toto video. Já se s vámi loučím a jestli u tohohle videa dáte nějaký počet zhlédnutí, budu to moc rád, video sdílejte a já se loučím a čus. Tak a jdu stříhat.